Ahoj, já jsem Bartex. Vítejte u dalšího videa. Tentokrát se představíme rozšíření pro karetní hru Marvel Champions od FFG, kterou nám v češtině loni přinesl Blackfire. Já když jsem tu hru poprvé zkoušel a točil jsem o ní video, tak jsem ji docela vychválil, i když jako moc nerecenzuju a tomu vychvalování se vyhýbám a spíš ty hry představuju, o čem vlastně jsou a proč byste si asi měli koupit. Ale tuhle tu jsem docela vychválil, protože si stejně tak, jako to říkám už tisíckrát, tak si myslím, že Marvel Champions je nejlepší podle mě LCGčko, který tady česky teďkon máme. A to hlavně z toho důvodu, že perfektně funguje ty herní mechanismy, respektive perfektně fungují ty postavy, za který vyhrajete. U těch nepřátel to vždycky není tak, jako ty jsou dost jako plochý, ale ty postavy jsou opravdu unikátní a za každou hru se hraje úplně jako jiným způsobem a ten mechanismus funguje jinak. Ta hra je velice populární tady v Čechách a prodalo se jí opravdu hodně, protože první vlastně ten náklad se vyprodal velice rychle a tak jsme se dočkali tohle toho rozšíření, který se jmenuje Vzestup Red Skulla. Ukazuje příběh právě Hydry a jejího šéfa Red Skulla. A tohle to je první velký rozšíření, který tady v češtině máme, zatím nemáme oznámený žádný další. Ono vycházelo teďkon minulý týden v celosvětovém releaseu, to znamená, že my si ho můžeme dopřát v češtině ve stejnou dobu, jako si ho dopřávají všade jinde na světě, i v té originální anglické verzi. A oznámený je teda ještě jedno příběhový rozšíření, který se bude točit kolem Strážců galaxie, ale to, jestli vyjde česky, zatím nevíme. Bude to hodně záviset na tom, jak se bude prodávat právě Vzestup Red Skulla. K Marvel Champions samozřejmě víte, že vychází spoustu malých rozšíření, ať už jsou to jednotliví nepřátelé, tak už jsou to tak i jednotliví postavy. Ovšem tohleto rozšíření je trošku jiný. Ne, že by přinášelo balík postav a nepřátel, to teda jako dělá, ale je to kampaňový rozšíření, to znamená obsahuje několik scénářů, konkrétně jich obsahuje, když se podíváme na tu zadní stranu, aby nebyla moc přesvětlená, 1, 2, 3, 4, 5 a každý ten scénář, v každém tom scénáři se střetnete s jedním z nepřátel, který byl vybran tak, aby nějak korespondovali s Hydrou. To znamená, je tady Crossbones, Absorbing Man, Taskmaster, Arnim Zola a samotný Red Skull jako šéf Hydry. Zároveň v tom balíčku, kromě těchhletích nepřátel a jejich vlastních balíků a těch balíků komponentů, z kterých se sestavují ty balíčky hrozeb těch nepřátel, tak zároveň v tom najdete ještě dva předpřipravené balíčky postav, ve kterých jsou i nějaké karty, které můžete používat i u těch starých postav, je tady konkrétně Spider-Woman a Hawkeye. Tahle ta hra, nebo respektive tohleto rozšíření, bylo z mý strany celkem jako žádaný a dost jsem se na něj těšil. Upřímně, když jsem ho jako zahrál, nedohrál jsem ho ještě celý, hrál jsem ho v solo a jednou jsem ho hrál i ve dvou, tak jsem trošku vystřízlivěl, protože jsem od toho čekal trošku něco jiného. Myslel jsem si, že ta kampaň bude podobná třeba kampaním z Arkham Horror LCG, který je podle mě pořád jako mnohem lepší. Ono to úplně tak není, protože ta kampaň je taková jako plytka a tak, jak jsem říkal ve videu na původní hru, tak je to pořád takový skirmiš. Vy v podstatě narazíte na toho jednoho nepřítele, ať už je to kampaňový nebo ten z základní krabice nebo z nějakých takových těch rozšíření těch nepřátel a ten pocit máte takový, jako že z toho úplně náhodně random potkali někde ve městě, tak se do něj pustíte prostě a zbijete ho. Stejně tak to funguje tady, to znamená opět zase máme jenom prostě pět scénářů, který jsou sice zavázený do příběhové kampaně, kdež ten příběh jako není nic moc, o tom si moc povídat nebudem, ukážem si možná ten první. A vlastně je to pět jednotlivých soubojů s jednotlivýma těma nepřátelema. Co je trošku jiný a vytváří tam příběh té kampaně je právě to, že vy v podstatě, pokud znáte tu základní hru, tak víte, že v té hře jsou určitý
aspekty, které stěžují ten plán toho nepřítele. To znamená, že vy si můžete vytáhnout nějaký ten, já to tady mám zamíchaný, takže bych to asi teď nenašel, ale můžete si vytáhnout nějaký vedlejší plán, ten se tady objeví a je mnohem těžší vlastně mařit ty plány toho nepřítele a musíte se na to víc soustředit. Můžete si vytáhnout nějaký doplňky, zbraně k tomu nebo různý jako jiný zbroje a další věci k tomu nepříteli, který to dělá těžší a těžší. Tady v té kampani to funguje tak, že vy tady máte některé aspekty, které se promítnou do celé té kampaně. V tom prvním, já to spoilerovat úplně nebudu, ale v tom prvním, což je scénář toho Crossbonesa, který zaútočil na nějakou základnu, která se jmenuje Projekt Pegasus, základnu Shieldu, kde se snaží víceméně ukrást kámen reality, jeden z kamenů Nekonečna. Ono, když se podíváte do těch pravidel, tak kromě toho, že tady popis nějakých novinek a klíčových slov a popis, jak se hraje ta kampaň, tak tu máte vždycky takovýhle komiks, ten první si určitě můžeme ukázat, to není úplně spoiler, já to zkusím nějak natočit, aby to bylo trošku vidět, klidně si to teď můžete pauznout, já si myslím, že se to budete moc přečíst, to rozlišení na to snad bude dostatečný. A zároveň tady máte popis vlastně, co máte dělat, jak máte sestavit toho padoucha sakra, toho na ty světlý stránky, to se omlouvám. Který balíčky toho střednutí a toho plánu tam máte přidat, to je standardní, to znáte ze základní hry a mají to tak i ty padouchové, jako je Ultro na Rhino a tyhle, ty, které jsou v základní hře. Ale zároveň tady máte některé věci, jako jsou je právě balíček experimentálních zbraní. To tady v tom prvním scénáři reprezentují 4 karty, zase, jak ty si určitě ukázat můžem, a to jsou prostě karty experimentálních zbraní. To jsou nějaký vynálezy hydry, jako je to nějaká laserová puška, exoblek, posilující rukavice a energetický štít. Tyhle ty karty jsou tady 4. A některé mechanismy toho balíčku střetnutí vám vlastně říkají, že přidáváte do toho balíku tyhle ty experimentální zbraně. To je v podstatě jako třeba, když si vezmeme tu laserovou pušku, tak tu vy, když vytáhnete, tak ona se připojí k tomu padouchovi, to znamená jako doplněk se připojí k tomu Crossbonesovi a on má potom plus 1 k útoku. Ovšem funguje to tak, že tyhle ty experimentální zbraně, které se odemknou v tom prvním scénáři, už zůstanou v celé té kampani. To znamená, že se přimíchávají do toho balíčku střetnutí i těch ostatních nepřátel. Což je věc, která jako trošku simuluje to, že ta kampaň má si sebou nese nějaký následky vašich činů. To je právě věc toho prvního scénáře, kdy vy se musíte snažit co nejrychleji toho Crossbonesa vyřadit, než nasbírá dostatek těch experimentálních zbraní. On to bohužel sbírá dost rychle a je to opravdu jako síla. Už i ten Crossbones je docela těžký. Pokud bych měl mluvit o obtížnosti, tak ten Crossbones, už i ten začátek, je podle mě těžší než většina těch padouchů v té základní hře. Asi ne, těžší než Ultron, protože ten je opravdu jako relativně těžký v té základní hře. Crossbones není tak těžký jako Ultron, ale je těžší než všichni ty ostatní, podle mýho názoru teda. Ale přiznám si, že jsem to hrál s těma novejma postavama a než to člověk si nahraje, tak vlastně jakoby mu to moc nejde. To znamená, tyhle ty experimentální zbraně se vlastně přidávají k tomu Crossbonesovi a pak bohužel zůstanou už všech těch nepřátel, protože řekněme, ta Hydra je získala, pokud si to tematicky máme nějak povědět, a budou je používat dál. Oni nejsou nějak extrémně silní, ty experimentální zbraně, ale už vám dokážou zatopit. Problém je, že vlastně ty scénáře, protože tady víte, jak máte ty hlavní plány, tak už ten první, v podstatě ten útok nahoru Athéna, tak už vám říká, že tam máte hodit tu experimentální zbraně rovnou. To znamená, že tý první se nevyhnete a čím déle vám bude trvat to Crossbonesa porazit, tím víc těch experimentálních zbraní se dostane do hry. Aby to ovšem nebylo jenom z hlediska stěžování, tak vy za výhru v každém tom scénáři získáte taky odměnu do svého balíčku. Teď je asi nutný říct, že ta kampaň je zamčená proti změnám v podstatě v hráčích a tak dále. To znamená, podobně jako je to třeba v Pánovi prstenů putování po Středozemi, tak jak tu kampaň začnete, tak ji musíte dohrát. To znamená, začnete ji v solu a budete hrát ze Spider-Woman, OK, není problém, akorát ji musíte celou dohrát se Spider-Woman v solu. Jo, nic vám samozřejmě nebrání rozhrát si pět instancí té kampaně. Jo. Na druhé straně máte takovýhle popisnou tabulku,
do který se právě zaznamenáváte určitý rozhodnutí, který se stávají v těch jednotlivých scénářích, a to konkrétně v prvním, ve druhém a ve čtvrtém, který se přenáší právě do té hry, do těch dalších her, a tady právě vidíte, že to jsou právě ty experimentální zbraně, které zůstanou, abyste věděli při přípravě hry druhé kampaně, tak tam máte rovnou napsaný, koukněte se do záznamu, vemte všechny experimentální zbraně, které jste si zapsali na konci prvního scénáře, a připojte je i k tomu druhému padouchovi. Vy ovšem zároveň tady máte pro svoje identity nějaký popisky, a tady jsou právě napsané nějaké vylepšení. A to jsou věci, které vy získáváte jako odměnu za vyhrání toho scénáře. V první scénáři, další si ukazoval, fakt nebudeme, na to spoilerovat nechci, protože přece jenom to je nějaký příběh, tak sakra. V první scénáři vy získáte vylepšení technika, ty jsou ve hře celkem 4, jsou to karty, které jsou zdarma na zahrání, a zároveň to funguje tak, že vy si je vždycky na začátku hry od scénáře 2 a dále rovnou připravujete na stůl vyložený. To znamená, že jsou to karty, které máte rovnou od začátku té hry, a jsou to takový speciální jako jednorázový, řekněme, prostě oh shit button karty, které vám dokážou hodně zvrátit jako průběh hry. Jsou to jako docela fajn věci. A tyhle ty, vy jednu z těch 4 si do té hry, pokud vyhrajete v tom prvním scénáři, můžete vzít. Podobně to funguje i dál v dalších scénářích, kde kromě toho, že potom získáte ještě další typ zbraně, právě tohle to jsou karty techniky, a potom tam máte ještě nějaký základní vylepšení, to získáte ve druhém scénáři, mám pocit. Takže to jsou další karty, které si přidáváte do svého balíčku. Ve třetím scénáři, pokud se nemýlím, nebo ve čtvrtém, tak jeden z těch padouchů vlastně drží uvězněných několik jako ikonických Avengerů. Ne těch filmově ikonických, ale spíš komiksově ikonických, jsou tam jako relativně známý postavy, zase to spoilerovat nechci, a on je drží a má je v tom svém balíčku, řekněme, střednutí, a vy můžete je postupně zachraňovat tím, že když je zachráníte, zase si je tady zapíšete, tak potom do těch dalších scénářů si je můžete přidat do balíčku, a jsou opravdu silní, to znamená, že se to vyplatí. Ty, který nezachráníte, tak bohužel odejdou ze hry a už je nemůžete v té hře použít. Takhle procházíte a v podstatě nepřátelé získávají nějaký výhody během toho, viz experimentální zbraně, nebo potom nějaký žetony plán, který zůstávají a přesouvají se do dalších částí a tak dále. A zároveň vy získáváte nějaký výhody v podobě nějakých vylepšení technologických, vylepšení karet a případně potom těch zachráněných spojenců. To znamená, stejně tak ten balík toho nepřítele roste a posiluje, tak stejně tak roste a posiluje ten váš, v závislosti na tom, jak se vám v té hře dařilo. To je asi tak jako všechno, co bych o té kampani chtěl říkat, protože opravdu to spoilerovat nechci. Obtížnost je relativně jako odstupňovaná dobře, je to těžší a těžší každý ten scénář, dá se to odehrát, pokud opravdu znáte tu postavu. Pokud jste hráli základní hru a máte ji třeba nahranou hodně a máte rádi třeba Ironmana, kterýho mám opravdu já rád, protože mechanicky fakt funguje jako peckově a líbí se mi ten mechanismus, protože v žádný jiný karetce jsem neviděl takovýhle vývoj toho balíčku v průběhu, jako má právě ten Ironman. A už ho máte zahranýho a víte přesně, která ta karta na té ruce vám vykombí něco, co potřebujete, tak minimálně s prvníma dvouma scénářema nebudete mít výrazný problém, když budete hrát v solo. Jakmile budete hrát ve více lidech a někdo to nebude umět, ty postavy nebude znát, tak dostanete opravdu za to píno, protože už jenom ten crossbones na začátku je extrémně nepříjemný s tím, že on je založený na tom, že si pořád přidává nějaký doplňky. A ona je na tom založená i tato celá krabice, protože třeba Hawkeye, ten druhý balíček, já ho mám tady ještě v pytlíku, nevyndal jsem ho, tak zrovna Hawkeye, tak má, protože vidíte, že v tom balíčku má několik těch oranžových karet, pokud to neznáte, tak to jsou takzvané karty Nemesis, a to jsou vlastně, jako řekněme, úhlavní nepřítele toho jednotlýho Avengera, a v případě Hawkeye je to Crossfire, což je nějaký prostě žoldák, který jako velmi dobře střílí, ale dost je zajímavý, že on zrovna, když se vám podaří jako bohužel narazit na takovou tu kartu, která je v balíčku střetnutí základních, který tam do těchto scénářů přimícháváte z té základní hry, tak pokud taková ta karta, která spouští ty Nemesis,
a zamíchává je potom do toho balíku. Tak zrovna třeba ta crossfireová puška, kterou má Hawkeye, tak extrémně sedí tomu crossbonesovi prostě. A jakmile budete mít fakt tu smůlu, že to vytáhnete a ta crossfireová puška se dostane do hry ve chvíli, kdy tam není ten crossfire jako takovej a dostane ji tím pádem ten crossbones, tak budete mít fakt co dělat, protože to je opravdu těžký a připadá mi, že to někdo jako naplánoval tak, aby to opravdu vyšlo, že ten Hawkeye prostě posílí toho crossbones hned na začátku, dostali jste na prdel. Nebo aspoň mně se to stalo teda jako jak poprvé, když jsem to zkoušel solo úplně poprvé s Hawkeye, tak se mi to stalo ještě podruhé, když jsme hráli ve dvou ještě s kamarádem a já hrál Spider-Woman a on Hawkeye. Takže to by bylo o té kampani, o těch nepřátelích dál, jak fungují, jak jsem říkal, crossbones je hodně na doplníky, hodně se vylepšuje, tak o těch dalších už jako mluvit nebudu. Ale ty jejich mechanismy jsou relativně zajímavý, i když jsem čekal, jakože když to bude kampaň, že to bude jako lepší, ale je to fajn. Je to zase to jede na té samé vlně jako v té základní hře, to znamená každý z těch nepřátel, stejně jako to mají ty vaši hrdinové, tak má jiný mechanismy toho fungování. Prostě soustředí se na něco jiného a ten jeho boj je založený na trošku jiným mechanismu. Jo, někteří vám kradou karty, jako to třeba dělal Ultron v základní hře a tak dále. Jo, to znamená, je to opravdu každý jiný, stejně tak jako každá ta postava jiná. Takže to je na tom jako fajn. Když bychom se podívali na ty dvě nové postavy, které tu máte, tak ta jedna je Jessica Drewová, je to Spider-Woman, moc ji neznáme z filmů ani seriálu, spíš se objevuje v komiksech. Je to Spider-Woman, je to holčina, která jako mi přijde dost jako dobrá na hraní v týmu, ale úplně si nejsem jistý, jestli vyloženě to s ní jako funguje dost dobře jako v tom solu. Ona má jednu unikátní věc, kterou nemá žádná jiná postava ve hře ani v té základní, a to, že ona používá dva ty aspekty najednou. To znamená, jak máte takový ty agrese a vedení a tyhle ty věci, tak ona má ten balíček předpřipravený a má v tom dva, spravedlnost a agresi právě. A ona má jako unikátní svoji hlavní schopnost, tuhletu, právě tu nadlidskou bytost, nebo jak se to jmenuje, tak ta její schopnost jí právě udává to, že ona má jako dvojí identitu, řekněme, dvojitý agent, tady to vidíte napsaný na TV, že vlastně získává dva ty aspekty najednou. A vlastně ona to využívá tak, že každou zahranou kartu toho aspektu, kterou v tom svém tahu zahrajete, tak vám zvedne zmaření, útok a obranu o jedna. A vy vlastně ten systém, kterým vy byste to měli hrát, je, že byste měli ideálně v každém kole zahrát oba dva ty aspekty. To znamená jednu kartu spravedlnosti a jednu kartu agrese, ideálně v každém vašem tahu. Pokud se vám to samozřejmě podaří a dostanete je na ruku, tím jí zvednete o dva všechno a pak s ní teprve zaútočíte. A ona má ještě jako výhodu, že ona má takový vylepšení, který se jmenuje plachtění. To je tady to. A to vám umožní po zahrání jí znovu připravit, což je jako super dobrý. To znamená, ona, to je schopnost létající a ona v podstatě, když ji takhle nabafujete, zandáte s ní opravdu velkou ránu, případně odstraníte hodně jako, že hodně žetonů hrozby z toho plánu, tak ji můžete pomocí toho plachtění znovu připravit a rozjedete to samý znova. A ona opravdu, když se vám to podaří a zvládnete to nakombit a trochu se ty její karty naučíte, já to ještě pořád neumím teda, jako mám nějaký základní vědomosti už o tom, jak ten balíček jako funguje, ale pokud se to naučíte dobře, tak jste schopni opravdu, jako v tom solu, jste schopni třeba ve dvou tazích toho základního crossbone se jako zabít. Protože ona je opravdu v tomhletom dobrá. Zároveň má dost životů, solidně se léčí a má docela dobrou obranu. Takže myslím si, že tohle je jako dost univerzální hrdina, ale nejvíc podle mě jí sluší asi to, když hraje v týmu, to znamená, když jí přidáte a hrajete ve více lidech a slouží jako spíš takovej support a jako odstraňovač těch
plán těch hrozeb. Protože to její zmařování je opravdu jako dobrý a i ten balíček je na tom hodně postavený. Ono tím, jak ona je jakoby archetyp špion, tak jako se to dá očekávat. Navíc ona v té svojí alter ego straně může se koukat do různých balíčků, to znamená, ona může lízat prostě tady odsaď a koukat se do těch balíčků střetnutí a tím zjistit, co tam je za hrozbu a podle toho reagovat, což je super. Když se podíváme na ty její nemezis, tak ona tady má Viper, což je nějaká hydrácká jako další špionka, která je jako relativně silná a stejně tak jako u všech postav, tady si myslím, že o tom není potřeba jako nějak extra mluvit, tak prostě ta nemezis vám vždycky zatopí, jo. Tady zrovna jako ten její plán, tý Viper přidává plus jedna lízání karty toho z toho balíčku střetnutí, což je opravdu jako nic moc, no. Takže tak no, ta Spider-Woman spíš, jak říkám, hodí se do týmu jako support na odstraňování těch hrozeb nebo maření těch plánů, protože to jde opravdu dobře, ale má některé karty, které jsou velice silné jako i na útok, to znamená, ona umí udělat to jako veliký damage, právě třeba tady ten průrazný úder, ten je opravdu jako hodně silný a hodně dobrý, takže to si myslím, že jako když je potřeba, když vám to jako nějak přijde, tak je schopná i opravdu při správné přípravě i porazit třeba nějakého dosleda opravdu na jednu ránu v jednom kole. Takže jo, to je Spider-Woman a stejně tak podobnou věc si můžeme povědět i o tom Hawkeyeovi, který je teda jako za mě o něco zajímavější. A myslím si, že bude oblíbenější u hráčů, nebo aspoň mě přijde jako docela zajímavý, protože Hawkeye je trošku problematický, že on je jako takzvaný glass cannon, pokud znáte různý jako RPG termíny a tak dále, tak on je postava, která dokáže udělat extrémní damage, ale opravdu hodně, hodně dostává na zadek a má málo životu a jako je obecně ten jeho balík je slabý v obraně. On to kompenzuje tím, že má jako dost solidní spojence, který právě jako mají hodně, hodně velkou jako útočnou a obranou sílu, může je používat, právě mají hodně životů, jako je třeba tady ten Goliath, nebo je tam třeba teď nevím, jak se jmenuje, ten Rhodey, War Machine, jo, a tyhle ty jednotlivý postavy on používá k tomu, aby bránili, protože on sám jako vydrží opravdu velmi málo a War Machine třeba má tuhost, jako že je tuhý, to znamená, že jako nedostane zranění a takový věci. To znamená, Hawkeye je opravdu velmi silný jako hrdina na udělování poškození, je to takový blbý to takhle říkat, ale je to pravda, a je založený vyloženě na tom jeho luku, což se dalo očekávat. On v tom jeho alter egu Clinta Bartna, tak ten jeho balíček je uspůsobený tak, že vy byste měli začínat v tom alter egu, protože on má jako solidní schopnost, že za jeden zdroj libovolného typu si rovnou připraví ten jeho luk, který tady snad někde najdu, ten vám ukážu. A to mám zamíchaný samozřejmě. To znamená, on hned v prvním kole, pokud začnete jako alter ego, a je to opravdu, jak říkám, doporučený, tak si rovnou vytáhnete ten luk. Sakra, kde je? To je snad až úplně na konci, jo, tady. A ten luk samozřejmě je extrémně dobrý, protože přidává plus jedna útok na každý typ útoku, který má klíčový slovo šípy. A to jako u Hawkeye má skoro každý. To znamená, že základní okamžitá příprava toho luku hned na začátku hry je super jako dobrá. A navíc on má ještě jednu vychytávku. A to je Hawkeyův toulec, který teda už jako máte hned od začátku, ale který si můžete vlastně vytáhnout takové lepšení. A ten vám umožňuje
vyčerpávat ten toulec a vždycky si podívat na prvních pár karet ve svém balíčku a pokud tam najde nějaký šíp, tak si ho jakoby nabídí do toho toulce. S tím, že ono potom ty šípy tam můžete mít nabitý v tom toulci a nemusíte je držet na ruce. To znamená, že on ten hokej má prostě na ruce klasicky 5 karet, to je vždycky tady napsaný, a zároveň může mít třeba další 3 šípy vyložený v tom toulci a střílet je tak, jako kdyby je měl na ruce. To znamená, že má mnohem jako snadnější v podstatě to útočení, protože on po chvilce, jakmile se to připravíte a ten toulec si po pár kolech jako nabijete nějak solidně, protože on těch šípů má v tom balíčku hodně, takže většinou tam na nějaký narazíte, tak potom může střílet vyloženě jako solidně pomocí toho luku plus jedna, že jo, těma různýma šípama prakticky v každém kole. Což je velká výhoda a ne každá postava má možnost, nebo respektive ne vždycky máte štěstí, že mezi těma 5 kartama, který se na začátku jako vždycky toho vašeho tahu lížete, nebo respektive na konci toho posledního, tak máte vždycky útok, jo. Ten tam mít nemusíte, ale on tam skoro vždycky nějaký šíp má, jo. Tady vidíte, že jsem táhnu 5 a mám tam elektrický šíp rovnou, jo. Ne všechny ty šípy dávají damage, poškození, ale většina z nich jo, ale někdy jsou určený jako na omračování, někdy jsou určený na odstraňování hrozeb z toho plánu a tak dále, ale je to obecně jako celý ten hokej je vyloženě založený na práci s těma šípy. Navíc má vlastně ještě jako super šíp a to je tenhle ten vibrániový, který je fakt jakoby brutální, protože ten dává 6 damage a zároveň vlastně pokud máte ten luk, že jo, tak dává plus 1, to znamená 7 a to je opravdu hodně, protože když si vezmete, že ten crossbone z základu má 12 životů v solo hře, tak je to fakt hodně. Zároveň má jako jednu ze svých takových jako dobrých synergních, řekněme, spojenců je Mockingbird, kterou má v balíčku. Bohužel ten jeho Crossfire, tak on vytáhne takový plán. Tady ten. A jako řekněme tematicky, že jde po tý Mockingbird a vy ji musíte z toho balíčku odhodit. To znamená, dokud ten plán výchozí, nebo respektive vedlejší plán týne mezi své hře, tak vy tu Mockingbird nemůžete použít, což je jako škoda, ale je to zase opět, se vracím k tomu, že Nemesis je prostě velký jako průser, když se vám stane, protože to opravdu jako posílí většinou toho padoucha jako výrazně. Takže tak, to bychom měli popsaný ty postavy. Já nevím, já jsem se snažil, abych jako nespojiloval a myslím, že se mi to podařilo, protože já opravdu jako nechci mluvit o tom, jaký jsou ty ostatní souboje třeba s tím Taskmasterem nebo s Arnimem Zolou. Mimochodem s Arnimem Zolou, tam na to se teď chystám a to jako opravdu vypadá jako hodně dobře. Samozřejmě, jak jsem říkal předtím, tak vy můžete hrát úplně bez problémů tuhle tu kampaň s jinýma těma postavami. Nemusíte nutně používat ty nový, ale teď už víte po tomhletom mým videu, jaký ty nový postavy jsou a jestli by vás mohly jako mechanicky bavit. Hawkeye je na solo jako relativně dobrý, i když třeba Spider-Man ze základní hry si myslím, že by to jako zahrál jako asi líp možná, protože ten Hawkeye opravdu jako dostává strašně na zadek. Spider-Woman s touto si to snažím dohrát, ale cítím, že ona jako úplně není jako solová postava zase tak dobrá, anebo to ze ní ještě tolik neumím. Takže třeba mi napište do komentářů, jestli třeba už rozšíření máte, jestli si myslíte, jako, že Spider-Woman to dokáže solnout celý a jestli to dokáže solnout celý Hawkeye. Já si myslím samozřejmě, že jo, že jo. Ale musíte si to trošku jako nacvičit a trošku se naučit ty vaše balíčky, abyste věděli, co která karta dělá a jak spolupracuje s ostatníma. Ale to je základní jako princip celý téhletý hry, ať už je to ten základ nebo to rozšíření. Chtěl bych říct, že to je fakt dobrý, protože Marvel Champions je fakt dobrá karetní hra. A tak bych chtěl apelovat na vás, abyste to kupovali, protože pokud toho koupíte hodně, tak samozřejmě dostaneme třeba i to rozšíření ze Strážce galaxie a to by mohlo být hodně vtipný, protože pokud by bylo větší a obsahovalo všechny postavy Strážců galaxie, tak to by bylo hodně, hodně cool. Tak jo, díky moc, že jste se koukali, děkuju moc všem členům, opět znova děkuju vždycky, děkuju i všem odběratelům, všem, kdo dáte like třeba nebo nazdílíte to video a napište mi do komentářů, co si myslíte o tomto rozšíření a zda si myslíte, že
že je Marvel Champions dobrá hra nebo špatná hra. Já si myslím, že je dobrá. A myslím si, že to není jenom ždímání licence, ale že se to FFG opravdu povedlo. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a já se budu těšit zase u nějakého dalšího videa. Čau, čau.